Handlex. Ochranný nanonátěr na různé druhy povrchu. Pojďme se podívat na něho v akci. Aplikujeme prostředek na jednu polovinu tenisky. Neošetřená polovina je viditelně vlhká. Druhá teniska je již ošetřena prostředkem Handlex. Zkusíme na něj vylít kávu. A co obarvenou vodu? Nyní vidíme, že dráždivé látky nemění barvu povrchu. Stačí použít Handlex. Nastříkejte aerosol na čistý a suchý povrch a vyčkejte na úplné zaschnutí. Chraňte své boty s Handlex.